Murál ve Vršovicích, Guy a Gaia, jde o takové dvě postavy, které v obě vystupují z džungle. Vlevo holka kouká na nás upřeným pohledem, trošku výhružným, aby jsme se nad sebou zamysleli. A vpravo týpek, který nám přináší tu naději, jiskru, kolem hlavy mu víří čas, planety, trošku jako je šaman. Murál vznikal taky ve spojení s Greenpeace, který tenhle rok slaví 50 let. Myslím, že všichni bychom se měli daleko víc zamýšlet nad tím, jak se chováme k našemu okolí a planetě.